posledním týdnu se na zahraničním internetu řeší obrovský drama streamera jménem Atrio. Ten si platil deepfake, tedy falešná videa, jeho kolegyň streamerek, se kterými se mnohdy i znal. Byl to mimochodem port videa. V tomhle videu si podíváme, co se přesně stalo, proč je to tak velký drama a celkově si podíváme na to, proč je deepfake takový problém. Pojďme na to. Dost možná jste viděli několik dní starý video od Rota Veldena, který na základě tohoto tématu udělal taky video o deepfakeu. My se rozebereme přímo to téma, co se stalo, proč se o tom mluví. Ok, Atrio je poměrně velký zahraniční streamer, v průměru se u něj na streamu pohybuje okolo 5000 lidí, což je zhruba tolik lidí, kolik se objevuje u našeho největšího streamera, kterým je Agrelus, který má taky zhruba v průměru 5500 lidí. Samozřejmě občas se to míní víc, chápeme se. A celkově na ten streamerský rýmíček je to velký číslo, protože naprostá většina streamerů nedostane ani partnera, na což potřebujete 75 průměrných diváků, což má několik desítek tisíc lidí na světě. Co udělal, co líknul a proč se to začal řešit? Najednou ze svých streamů altaboval a objevil se tam zhruba na sekundu tenhle ten screen. Samozřejmě je to zacenzurovaný, ale tohle je ta stránka, kterou se nechal otevřenou v počítači a jednal se o stránku, na který se právě objevovali videa jeho kolegyň. Jednalo se převážně o Pokimane a Maju, pokud se nepletu. Maja je bývalá přítelkyně Miskifa, což je jeden z největších streamů na platformě, a Pokimane, pokud ji neznáte, největší nebo druhá největší streamerka na celé platformě. Poměrně velký jména, jsou to hezký holky, ale jde o to, že tyhle ty videa byly deepfake. Co to znamená? Tvůrce tyhle z té stránky vzal pravděpodobně videa nějaký jiný rečky a nahrál tam pomocí AI, pomocí umělé inteligence, obličeje právě těch streamerech, jeho kolegy. Což asi vám už došlo, je to divný a zvrácený. Problém je hned v několika věcech. Za prvý, proč to měl vůbec otevřený, ale hele, už se to líknulo, tohle není věc, která by nás měla zajímat. Další věc je taková, proč se dívá na jeho kolegyň, ještě k tomu dost často jeho kamarádek, to je taky samo o sobě dost divný. A za třetí, ta nejdůležitější věc, tyhle ty deepfaky sexualizují holky, které nechcou být sexualizovaný. Jsou to právě že většinou holky, které si dávají záležet na tom, aby třeba ani neměli výstřih, neukazovali se v žádných explicitních polohách, aby si zajedno žádný lustři nad nima nehodili. A taky kvůli tomu, že oni chcou prostě dělat smysluplný zajímavý obsah a nechcou být sexualizovaný. Rozhodli se jít na trh tímhle tím morálním způsobem. A tady je někdo úplně jiný, který je dost pravděpodobně ani nezná. Vezme jejich fotky, videa a na základě toho vytvoří takovouhle fantazii, což ono si můžete říct, jo, nejsou to jejich těla, nejsou to prakticky jejich herečky, ale prostě je to problém. Už jen na základě toho, že ten člověk, který vloží jejich oblečení na tělo té pornečky, tak si očividně představuje nějak takhle, jak vypadá ta holka, znout s psychikou té daný slečny, ale to by zase takový problém nebyl. Jde celkově o to, že profitujou z toho, že lidi fantazírují v podstatě na tím, jak natáčí tady ty slečny porno. Je to divný a zvláštní, mimochodem Atrio dělal omluvu na tohle téma. Během té omluvy byla v přítomnosti jeho žena v pozadí, což je taky dost jako takový zvláštní. Mluvil tam o tom, jak si že se omlouvá, jak je mu z něho špatně. V podstatě tam i mluví, já bych vám to tady pustil, ale není tam nic moc zajímavého navíc, než to, co vám řeknu. Navíc tam říká, že v podstatě tak, jak se na tu stránku dostal, bylo, že se koukal na porno a dostal reklamu na tuhle stránku, klikl na ní. A co je nejhorší, než by na to klikl a podíval se na to, ale to byla stránka, na který musel zaplatit proto, aby ten obsah dostal. Takže to byl content ještě za paywallem. Takže nejenom, že ten člověk by mohl vydělávat z reklam, které jsou na té stránce, ale on vydělává bez souhlasu těch holek pomocí předplatného za tyhle ty falešné videa. Mimochodem tady je Ludvík, který je přítel Cutie, jedné streamerky, která se pohybovala i na té stránce, nebo respektive byla tam její deepfake video. Tak mluvil i o tom, že ty holky, když se náhodou třeba během streamu dostanou do nějaké explicitní polohy, lidi to samozřejmě nějakým způsobem screenujou, dělají z toho klipy, šíří to na internet a tak dále. Ty holky platí mnohdy i tisíce nebo desetitisíce dolarů, aby takovéhle fotky, kde jsou trochu víc sexualizovaný, nebo videa, kde se něco takového stane, odstranili z internetu nebo nějakým způsobem zredukovali pohyb těch fotek a sexualizovaného kontentu na jejich osobu. Což je docela zvláštní, nevěděl jsem ani, že se tohle to děje. Jak sám říkal Ludovik, tohle to není ani popis jejich práce a platí ze své kapsy, ze svých peněz tisíce, desetitisíce dolarů za to, aby se tohle neobjevilo na internetu a oni i nadále mohli tvořit obsah na základě toho, že se snaží přinést něco nového, něco neobvyklého, nějaký kvalitní obsah a byli součástí komunity, aniž by se museli odhalovat a ukazovat své tělo. Baví vás tyhle ty kontroverzní témata, chcete vidět víc videí, kde něco takového kontroverzního rozebírám, dejte prosím odběr a like, pomůže mi to, abychom se dostali i k více lidem. Popřípadě budu rád, když zvážíte členství, pravidelný měsíční peněžní příspěvek. Díky moc a jdeme dál. Mimochodem, pokud to tohle ty streamerky dělají, tak to klobouk dolů, protože samozřejmě by tohle to dělat nemuselo, ale záležím očividně na tom tak moc, že dokážu uvolnit takový velký peníze z své kapsy. Každopádně, abych na to nedával jenom svůj názor a svůj pohled na věc a abyste pochopili i to, jak se k tomu stavěl ty streamerky, který se tam objevoval na té stránce, tak tady Ludvík ukazuje jejich tweety. Například tady Pokémon píše, že přestaňte sexualizovat lidi bez jejich souhlasů. To je všechno, to je ten tweet. Velký tady dál píše, mělo by být ilegální profitovat ze sexuálního obsahu bez souhlasu těch lidí, kteří v tom jsou zapojeni, ať už se jedná o fake nebo ne. Když o tom mluvíme, tak to akorát přivádíme víc do povědomí, ale doufám to, že díky tomu
tomu, že o tom budeme mluvit, budeme o krok blíž, aby se tohle to prostě v podstatě dál nedělo, takhle bych to nějak volně přeložil. Mimochodem ta stránka, na který se to objevovalo, která byla líknutá a na kterou Atriok v podstatě nevědomky a omylem udělal díky tomuhle reklamu, tak byla stažena, nebo respektive admin ji stáhnul, odstranil tam ty videa, odstranil celkově tu stránku, což si myslím, že byl poměrně dobrý krok, i když by on z toho v podstatě mohl jenom profitovat, vzhledem k tomu, že díky celý týhle kauze by se na té stránce objevilo mnohem více lidí, kteří by si to rozhodně předplatili. Takže je poměrně slušný rozhodnutí toho admina, že to stáhl a že to prostě odstranil tu stránku. A Sweet Anita tady taky píše poměrně zajímavý point, že ona vlastně odmítnula miliony tím, že nešla do sexuálního obsahu, protože předpokládám, že tohle bylo nabídnuto několikrát, vzhledem k tomu, že je to další známá streamerka na platformě a od téhle streamerky je velký zájem. Mají spoustu diváků, kteří je sledují a spoustu diváků, kteří k ním zhlížím a chtěli by dost možná s těma holkama i něco mít, takže kdyby ona šla do nějakého sexuálního obsahu, ať už například OFko, což už některé streamerky takovýhle biznes mají a vydávají dobrý peníze, jako hodně dobrý peníze, tak v podstatě řekla ne, hele, to on to dělat nechci, odmítla tady miliony a nějaký random člověk bez jejího souhlasu v podstatě na její jméno, na její obličej nahání lidi, kteří si rádi zaplatí pár euro pro to, aby vydělali její obličej a fantazírovali o ní. Což je dost divný a dost ujetý. Mimochodem tady vidíte, jak se v Americe zvedl zájem o deepfake porno, což je opět dost ujetý. Jo, tímhle tím způsobem se to dostává mezi lidi, bohužel, ale je taky asi potřeba i o tom mluvit, jak moc je to divný a nemělo by se tohle dít. Prostě by měli mít souhlas od těch borek. Jako čekám na ten moment, až nějaká streamerka přijde s tím, že hele, tady mám deepfake stránku mýho porna, můžete se nám podívat na můj obličej, fantazírovat tady jak chcete, ale není to moje tělo a myslím si, že by vydělala fakt hodně dobrý peníze, aniž by se musela odhalovat nebo cokoliv jiného. Jakože tohle to mě napadlo během točení tohle videa, ale jo, pokud na tohle kouká nějaká streamerka, nemáte za co, ale můžete si zachovat své morální hodnoty. Jako. Já i tak vyděláte fakt dobrý peníze, bych řekl. Každopádně, ale když o tomhle to mluvíme, je dost možný, že jsme o krok blíž k tomu, aby se tohle to zakázalo, nebo minimálně se to nějak redukovalo. Vím, že jsou jako deepfake, ať už po nebo celkově nějaký jako videa hodně zakázaný a hodně kontroverzní. Celkově může to být dost velký problém na poli politiky nebo na poli nějakých jako nebo nějakých jako divných sdělení nebo nějakým způsobem zakázaný a redukovaný, ale ještě se to nedostalo do takového bodu, aby to byl vážně obrovský problém a myslím si, že se tam za pár let dostaneme. A je dost možné, že uvidíte nějaký prohlášení někoho vlivného, který bude sfejkovaný a bude z toho velký drama. A docela se toho bojím, abych pravdu řekl. Tady na video bych ještě poděkovat Ducky Buckovi, který mi nedávno poslal na streamu více jak 2000 korun. Jenom na základě toho, že sleduje moje videa a líbí se mu můj content, takže děkuju mnohokrát a někdy můžete dorazit na Twitch. Neřešíme i takovýhle podobný kontroverzní témata. Hlavní čas je převážně pro obsah, který je podobný tomuhle na YouTube, tak najdete tady. Streamu tam dost často i mimo tyhle hodiny, zahrajeme tam většinou nějaký hry, Valorant a tak dále. Pokud mám day off, dám to vidět na Instagram. Někdy dorážte rád, vás tam uvidím. Mě zajímá, jestli se dostaneme do toho bodu, kdy se to nějak jakoby zakáže, ty deepfakey celkově, nebo co se přesně s tím stane. Takže je dost možná dobře, že se o tomhle bavíme a alespoň se lidi na to budou dávat mnohem větší pozor. Mimochodem takovýhle stránky se objevují i pro muže, ano, na některých stránkách se objevují i streameři jako herci, kteří jsou zdeepfakovaný, ale to si budeme nalhávat, ženský porno se vyhledává mnohem častěji a v mnohem větším měřítku než to mužský. To je všechno, mějte se, zatím, ahoj.